Takže jo, zdarec se dělá, jsem Hadák a vítám vás u Creative Craftu epizody první, páč prostě můžu. Ale nebudem si to nějak prodlužovat, prostě takhle z Create Word, cc, s, jedna, páč, asi těch sérií bude víc. Create. A hned si povíme, co se událo, neudálo, páč, toho je docela, nevím, jestli bych mohl říct kvantum, ale není toho málo ani moc. Super. A vůbec netuším, v kterém biomu jsem. Snow Evergreen Taiga. Vůbec nevím, co to je za biom. Ale vím, že tady máme dřevo, tak si vezmeme dřevo. A jsme v nějakém zimním biomu, což je docela tematické, když aktuální chvíli venku sněží tady. Zajdeme si ještě pro Stone a rovnou si začneme povídat o tom, co se stalo, nestalo a proč se to stalo. No, čím začneme? Já bych asi začal tím, proč se vycházely videa. Bylo to z toho důvodu, jednoduše, maturoval jsem. A chtěl jsem jít na to relativně nějaký přijatelný klid, nestresovat se a dělat vlastně svoje koníčky, což vlastně se pojelo i s tím, že jsem měl docela náročnou maturitní práci. Dělal jsem ji na téma 2D a 3D animace, s tím, že můj obor byla elektrotechnika se zaměřením do telekomunikační a informační techniky. Takže takový zajímavý, že mi to povolili 2D a 3D animaci, ale je pravda, že jsme 3Dčko i 2Dčko nějak okrajově dělali. Jsem si aspoň dělal, co mě baví. Tu animaci jsem ani nedokončil, jo, a dostal jsem z maturitní práce za jedna. Udělejte si na to pohled svůj. Já jsem byl rád, že jsem vůbec odmaturoval s vyznamenáním, což jsem nepochopil jak, ale budíš. Odmaturoval jsem, pak jsem teda se snažil využít schopností možností, což znamenalo prakticky jediný. A to je zjednodušeně řečeno jen a pouze využití výhod ještě statusu studenta, což znamenalo projet toho co nejvíc po republice teda, což se mi nepovedlo. Ale aspoň si vydělat co nejvíc, což se naopak povedlo. A velmi povedlo. Dělal jsem si docela pěkný prachy. Myslím, že to se aspoň povedlo. Když už nic, tak aspoň něco. A samozřejmě už od samého počátku najít nějakou práci, abych nemusel jít na pracák na nějakou dobu. Což by bylo čistě jenom další zbytečný papírování a starosti. Což bylo vyřešený hned v červnu. A nastoupil jsem teda od 1. září k Českým dráhám. Na pozici strojvedoucího, což můžete sledovat pozvolna na mém Instagramu. Samozřejmě odkaz v popisku videa. Ale začal jsem teda dělat v uvozovkách strojvedoucího, což znamená, že jsem ještě v zácviku. V tu chvíli už teda v aktivním, páč jako ČD, mají ještě různé mezizkoušky, než jako vlezete na samostatnou akci, což si povíme samozřejmě v budoucnu. Protože a jednoduše, já ještě nejsem na samém konci té strastiplné cesty na samostatný výkon a ještě chystám nějaký další věci do toho, takže uvidíme, jak se to všechno vyvrbí. Neměl by s tím být nejmenší problém u drah, protože oni jak svůj marketing občas mají docela slušný bizar, ale vím, že třeba z takhle jako je Andy a Zek, nebo jak se jmenuje, teď se vzpomenu na jméno, pak náš Vlakoš Větnamec, sorry, tak ten mi dokonce je tak populární, že mluvil s naším generálním ředitelem, nebo co to je za cápka. No to je Penghul. Ještě nebezpečný? Asi? Bude potřebovat samozřejmě tuny kopru a podobně. A to se dál asi změnilo. To je asi vše, končil jsem vlastně se Stewardem. No a jako
teď vyloženě dělám jenom strojvedoucího a jsem v zácviku, takže jako mám toho času zatím relativně dost. A s tím, jak to vypadá, tak často budu mít asi noční. Mám docela směny hodně dlouho do noci, ale chtěl bych jako vám nějak přiblížit ten život strojvedoucího. To je z těch novinek asi vše, jako zatím se nic moc nemění. Za mnou budete mít zatím teda klasický pozadí, ale jako nějak bych to nehrotil všechno. Až to přijde, tak vám to řeknu, až uznám za vhodný vám to sdělit, takže asi tak. Já skoro takhle prolezám nejdřív ty jelikož to je snažší pro ten počítač na tu samotnou generaci a podobně. Už to do pěrdole je, to je by blok. Ale docela pěkné, co to je, slate sklapu. Aha, OK. No, povíme si teda něco o tom modpacku. Teďka, je to teda modpack, který jsme hráli na jednom ze serverů, co byl. To už je nějaký ten pátek zpátky, myslím. Docela kvantum, no, zpátky. Nevím, kdy už naposled teda jako běžel ten server. Ale měli jsme ho teda na serveru, že jsme hráli jako banda. Teď samozřejmě běží nějaký server, ale to je za chvíli asi bude úplně dead. Netuším, já jsem tam dlouho teda upřímně nebyl, páč. Nechtěl se mi prostě, nechtěl. Ta vymýšlím teďka, co ještě dělat a jako přímě mě baví takhle styl ty modpacky, kde já můžu být svým pánem a nemusím se nějak jako, nemusím řešit ještě další věci, abych nepřetížil server a podobně. Když si přetížím počítač, tak si zanadávám, ale vím, že to je můj problém a někde je pouček. Ale máme už nějaký tak ironu pomalu. Což je dobře. Kvůli stílu. První věc, co budeme stavit, tak bude crusher, abychom měli víc materiálu. Ale tohle tu chvíli asi bych se vydal hledat nějakou vestici kvůli jídlu. To je jednoduchý zdroj jídla. Čili to bude chtít nějakou vesnici teďka najít. Takže kašlem na kejvku a jdem hledat vesnici. Je tady teda Immersive Engineering, což jste asi zjistili z toho, že prostě tady to je bauxit a podobně. Není tady teda mechanism. Z jednoduchého důvodu, páč tady je víc modů, co potřebuje Immersive. Prostě je tady Immersive Engineering a budeme hrát s Immersivem. Podle mě jako Immersive a mechanism mají svoje plusy minusy, ale mě baví spíš ten Immersive. Upřímně jsem teďka fakt rád, že jsem nezapnul tady hardcore, protože to bych zdechl. Počkej, my se můžeme převtělit. Jsem zapomněl, že tady ten mod je. Tak budem Creeper. Creeper myslím, že ani přes den nehoří, takže nemusíme řešit nějaké. Jo, nehoří. Akorát teďka teda musíme vyřešit nějaký to jídlo. Záchrana. Pásu, jo. Byli jsme spaseni blubelískama, vlastně. Ovečka je A, ovečka B. Máte ještě jednu bílou? Ne, tak. Pevně si vás vemu. Čus. Máme teda nějaký jídlo. Kuklku. A pokračujeme dál v krasojízdě. Trošku si projdeme ten svět. Asi. Nějaký vesnici se dočasně zabydlíme. Si tam postavíme ten baráček, co tady máme. Nějaký starting house. To si pamatuju, tak docela ty housey byly useful. Takhle, že prostě člověk si postavil hnedka barák a měl kde bydlet. Akorát byla potom bolest, jo. Hura. A likvidovat po ní ty věci, no, ale po kterém baráku není, vy postavíte si tím dál lepší a lepší barák a likvidovat to a zadělávat všechno, aby nebylo poznat, že jste tam kdy byli. Je kapánek. Náročné. Ovečka, třetí, máme postel. Ples. Ale čekají nás docela velký změny v průběhu tohoto roku.
Se myslím teda, ale uvidíme, co všechno klapne, co neklapne. Ale někdy v průběhu května začne další série. Pravidelná, bude vycházet pravděpodobně každý pondělí nebo v neděli. Ještě uvidím, to se musím rozhodnout. Budeme experimentovat, ale neděle nebo pondělí. Takže pondělí na mém channelu moc nefunguje. Tak uvidíme, teďka budu experimentovat i se shorts. Sakura Bile. I guess. Jsou sakury, ne? A ještě vesnice. Ne, to není vesnice. To je nějaký hunt house, ne? Jo, Sakura Bile Missy Hiya, takže tady se zabydlíme. Cherry. Super. Takže to je Cherry Bile. A jo. Tohle to je hunt house. Ale kde je skrátka? Super. Nevím, tady berem. Rope. Mám asi čeho to je chvíle. Gimme. Tohle to si beru. Juj. I'm breaking. Co ty tady máš? Inventory. Tak to už trošku nemáte, děcka. A Jackpot. Ale mizíme. Páč, to nemám kam dávat. A posuneme se trošku dál. Ale zůstal bych asi v tohleto biomu. Tohle ten bio se mi docela líbí. A jako jenom se vypořádat s těma cápkama, tak to bude už jednoduchý proces potom. My se dostaneme různě do nedrů a podobných těch kravin. Tak bych řekl, že to bude nulový problém pro nás. Ale koukám. A zabydlal bych se někde tady. Páč, dokonce i Iron Golem tady je. Tau desert. Skladelik, modern, camping. Jo, co si dáme teda? Bych si dal tenhle ten moderní. Asi. Pojí. Akorát se trošku je povedla stavba, no. Hore, ale to čerpem. Tak jo, vychrápem se. A ještě se stavíme tam v té věžičce, co tam má hezkýho. Prýsme se. On mi ještě otevře, to je nehodné. Dobrý, to si berem komplet. Nic moc tady nemají teda. Prý, nic víc už tady nemáte, děcka. Tak jo. Teď mě už tady netrápí. Tedy, že je potřebuji nějak to shromažďovat. Asi. Nemám zatím. Ježiši maria. Přátelé, kamarádi, to já vás budu muset vymlátit. Tím tempem. A já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, rozhodně zanechte like či odběr. A vidíme se u dalšího videa. Tak zatím čus!